Dnes sedmiletého Dádu Brašnu každý den vodí jeho rodiče do denního stacionáře Človíček v Plzni. Program stacionáře je určený pro děti s těžkým postižením od 3 do 26 let. Bez této pomoci si Brašnovi a další rodiče už nedokáží představit život. Dětem se tady plně věnují, cvičí s nimi, používají také jako vůbec první zařízení v Plzni metodu bazální stimulace, při které se dítě maximálně uklidní, provádějí tady masáže, rehabilitaci, cvičení na speciálním přístroji Motomet. Peníze na novou hydromasážní vanu, kterou si nyní již děti plně užívají, nebyly malou investicí a nebylo jednoduché je sehnat. Sbírka na vanu pro Človíčka začala na konci roku 2014. K částce, kterou jsme potřebovali na vanu se dostat, bylo obtížné, protože ta částka není úplně malá, je to víc než 220 tisíc korun. A ta vana, která tady byla, ta předchozí, tak už několik let se tvářila, že doslouží, že už moc dlouho fungovat nebude. My jsme asi, je to zhruba 2 roky zpátky, tak jsme zkusili podat několik projektů na to, aby jsme mohli koupit novou vanu, ale ani jeden ten projekt nevyšel. A loni, to znamená na konci roku 2014, ta vana už opravdu vypadala, že dlouho fungovat nebude, a to jako rozhodně ne. Takže jsme zahájili sbírku vana pro Človíčka. Vybíralo se prostřednictvím dobročinných akcí. Prodejem vody Estian proběhlo několik benefičních koncertů, například s Ester Kočičkovou. Těch přispívajících bylo poměrně dost. Můžeme začít firemními podporovateli, kde se na tom podílelo zhruba nějakých 5 až 6 firem, poměrně velkých zvučných men, ale do televize asi nemůžeme říkat. Dále to byly samotní rodiče, kteří pomohli, a pak to byli různí jednotlivci, kteří vlastně přispívali, byli to doktoři, právníci, dokonce i regionální politici a tak dále. Ale my jsme taky nezůstali stranou a sami jsme rozjeli kampaň Nová vana pro Človíčka i řeknu s naším týmem a prodávali jsme na farmářských trzích, vydělávali jsme v podstatě nebo získávali jsme dary a za odměnu jsme opět dávali vodu, která pomáhá, tak jako v té předchozí kampani Oda na radost. Během koupání v hydromasážní vaně se dítě nejen sklidní, probíhá tady masáž a stimulace svalů a také takzvaná chromatoterapie. Jedná se o léčbu pomocí změny barev, kdy hydromasážní vana doslova rozsvítí vodu a ta během rehabilitace využije 8 základních barev a jejich energie k tomu, aby děti lépe překonávaly traumata či nemoce. Ta metoda je trošku alternativní a je to zraková stimulace, která ale i využívá energie těch barev k tomu, aby se děti cítily lépe. Koncept bazální stimulace působí na smysly našich klientů a na smysly nám právě působí i hydromasážní vana. Bazální stimulace u nás ve stacionáři je dobrá k tomu, že pomocí jednoduchých metod, jako je různé polohování, různé stimulace, ať jsou to sklidňující nebo pozbuzující, tak naši klienti lépe vnímají své tělo. A jednoduše řečeno, pokud vnímají své tělo, vnímají sami sebe, můžou potom lépe vnímat i své okolí a dá se potom s nimi lépe pracovat. V rámci bazální stimulace používáme polohování. Zde můžete vidět polohu hnízdo, kdy vlastně klient je obložen dekami a kombinuje to se zrakovou stimulací. Stacionář Človíček navštěvuje v současné době 11 dětí. Lucie Havlová sem vodí svoji 10letou dcerku Kamilu. Do doby, vlastně, než jsem Kamilka nastoupila, tak jsem pořád přemýšlela, vlastně, co s ní bude dál, nebo vlastně, co bychom mohli spolu podnikat nebo něco. A pak jsem vlastně teda díky kamarádkám, který mají vlastně starší postižené dítě, přišla na tenhle ten stacionář. A já teda musím říct, že pro mě je to děsný plus, protože Kamilka tady zažívá věci, které absolutně se mnou by nezažila. Mně by to ani nenapadlo, že to jde. A navíc, pokud jdou na nějaký akce nebo něco, tak i ty akce jsou uspůsobený a přizpůsobený pro tyhle ty dětičky. Byť je to třeba pojď, bála jsem se, ale prostě tam je vypnutá muzika, aby prostě ty děti neplakaly, aby se nebály těch hluků, prostě toho zvuku a tak vidle. Takže pro mě je to opravdu děsný plus, protože jezdí na biofarmu, hladí si slepice, já nevím co všechno, to já bych se z toho bála na koníky, bojím se koníků, takže ona jezdí na hypotrapy, pejsek sem chodí, prostě opravdu tady má prostě opravdu mnohem víc jakoby zážitků, než prostě se mnou doma. Nová hydromasážní vana se Kamilce určitě líbí oproti starý, a to proto, že je světelná. A ona právě tím, jak má jakoby oční vadu, tak má problémy vlastně jakoby něco zaměřit zrakem nebo tak, takže to ty světýlka prostě, tak to ona úplně miluje, ať jsou to Vánoc, ať je to cokoliv vlastně, a to jí to připomíná. Jo, takže jí to vlastně nabudí, že se nemusí bát, že může být v klidu, že se prostě nic neděje. Jo, ona tam má prostě jakoby tu atmosféru. Takže by ti to masíruje tělíčko, uvolňuje svaly a já nevím, prostě stimuluje, jo, dál na cvičení. Jo, tak vlastně je tam potom i tu ten jakoby
aspekt vlastně toho, že ona teda kouká na ty světýlka a prostě to jí ještě uklidňuje a plus jí to zároveň prosvědčuje očička.